Dámy a pánové, dobrý večer. O švestce se říká, že to je v celku nenáročný strom, který toho moc nepotřebuje, aby hezky plodil a byl zdravý, ale já si myslím něco trošku jiného. Myslím si, že když se řeže ve špatných termínech a špatným způsobem a ten strom nemá výživu a nestaráte se o něj, tak ty problémy tam jsou a ty problémy jsou 3-4 základní. Ten první problém je monelioza, je to spíš problém meruněk a višní, ale ty švestky nám to trpějí taky hodně. Je to hubová choroba, která vlastně přelítá na ten strom anebo na tom stromě, zůstává přes zimu v těch moneliových plodech, vlastně přichycených v té koruně a usadí se vlastně na okvětním lístku a potom prorůstá tím květem a tím půdkem až vlastně do té větvičky a potom prorůstá dál tím stromem až vlastně do těch silných větví a klidně až do kmene a dokáže ten strom zabít, je to hubová choroba. Druhá hubová choroba, která tu dneska taky bude prakticky k vidění, tak je suchá skvrnitost švestek. Za mě ještě jako víc nebezpečná nemoc, problém těch švestek, protože to není tak jednoduchý s ní zabojovat jako s tou moneliozou. Šíří se vlastně plošně po celém stromu, ukážeme si. Další problém švestek je brzký schos listů, taky se nám to podíváme, taky tu máme strom, který vlastně teď je ještě ani ne konec září a už je úplně bez listů, tak si řekneme, proč se to stalo a co s tím. A čtvrtý takový nejčastější problém švestek je, že se nechají kosterní větve přerůst do vejšky přes terminál, který potom zakrní a ten strom vlastně líp roste někam do strany a ne nahoru, kam ho chceme. To znamená, ztrácí potom tu rovnováhu a roste nesouměrně a končí to většinou špatně, minimálně ošklivým stromem a v horších případech potom nějakým zlomením nebo vyvrácením toho stromu v budoucnu. Takže co vlastně v rámci toho řezu můžeme teďkon na podzim udělat právě s tou moneliozou? Když se podíváte na strom, tak ať už ta větvička je malá nebo velká, tak pokud teďkon v tu chvíli nemá na sobě žádný list, tak z 99% je celá nakažená moneliozou. A to až od zhora, tak vlastně dolů. A záleží, kam až ta větvička vede. Jestli to je malá nějaká větvička, nějaký starý trn, nebo malý plodonož, nebo je to polokosterní větev, nebo kosterní. Prostě, když je ta větvička teďkon celá bez listů, tak je potřeba ji odstranit. A to úplně. A nehledě na to, že švestka při těch řezech do tlustých větví má ráda cánův řez, to znamená, na té větvi, které se zbavujete, odstraníte všechno až na poslední nějakou odbočku, na nějaký vlastně jakoby první větvičku na stranu, říká se tomu cánův řez a řez na pahýl. V případě moneliozy tohle to neplatí. V případě toho, že teďkon, no v tom případě, že teďkon ta větvička nemá na sobě žádný list, odstraňte ji celou. Nůžkama, pilkou podle té tloušťky a úplně bez zbytku, úplně u té větve, z které vyrůstá a tu ránu okamžitě zatírejte směsí vodou ředitelné barvy a balzámu. To ředění je na tu jednu plechovku kilovou hnědý ředitelné barvy, vodou ředitelné barvy na dětské postýlky s razítkem houpacího koně, netoxický, ten můj přístup je netoxický, tak vlastně vyklopíte dvě ty 100 gramové vaničky balzámu, zamícháte to a potom ta barva tam má tu funkci technickou, drží to na té ráně, je to pružný, nepraská to a ten balzám, ty minerály v něm obsažený, tak mají vlastně tu funkci hojivou. Takže cokoliv teď říznete, to platí pro kterýkoliv řez, teď se budeme bavit, kromě toho zakrácení tenký litviček, který přijde řadu jako druhý, vždycky tu ránu zahojit. A pokud to je váš jeden mladý strom, mladá švestička, která má 50 větviček a budete je zkracovat, doporučuji jako před zimou zatřít vlastně, zaťupknout tím balzámem i tu malou větev. Takže všechny větve bez listů pryč ze stromu. To, co se často stává, děje, že to necháváte padat na zem, že vlastně tu moneliozu, která je v těch větvích a vlastně je tam i v těch, jsou tam spory vlastně i v těch prasklinách té kůry, tak oni nepatří na zem. Patří do kyblíku a spálit, anebo do pytle a do popelnice, ale jako odvíz pozemku, zbavit se toho. Takže nejlepší je dát si pod sebe kyblík a všechno, co stříháte, tak rovnou házet na zem a když uděláte jednu větev, abyste se pak od té barvy hned prostě nezapatlali, tak vlastně ten sektor stromu, který vystříháte, tak si zabarvit a jít dál a stříhat a zabarvit a takhle tím stromem postupovat.
A co je důležitý a zapomíná se, tak před tím vstupem do toho stromu a hlavně po tady té práci, po odstranění těch molinových větví, je potřeba ty nůžky vaše očistit alkoholem. A nejen tak jako otřít, opláchnout, ale chce to fakt hadřík a tím alkoholem to hezky pouští. Opravdu z toho břitu nebo z těch obou břitů sundat vlastně všechno, co tam je přilepené, všechny ty pryskyřice, všechno tu špínu, prostě to opravdu vyčistit, než na to jdete a když potry s tím řezem, monolivým řezem končíte. Takže to je ten první řez, úplný odstranění větviček. To, co teď vlastně ještě na konci září můžete udělat nebo měli byste, tak pokud vám během sezóny nějaké větve nebo kterékoliv větve na tom stromě vyrostly do větší délky než 60 cm, tak je zakrajte. O čtvrtinku, o třetinku, ale důležitá je ta dekapitace. Tenhle ten diferenciační řez měl proběhnout už v létě, ale pokud neproběh, tak to udělejte teď. Zase na těch fotkách uvidíme spoustu stromů, který ty pruty, ty byče tam mají. Když švestce v létě nebo nejpozději v září nezakrátíte tady ty byče, tady ty letošní letorosty, ty přírůstky, takhle dlouhý 60 cm plus, klidně 50 cm plus, tak se vám na nich vytvoří trny místo plodonosného obrostu. Vypadá to podobně, ale na konci toho trnu je prostě špička a takováhle větvička nemá dlouhou životnost a vzhledem k tomu, že švestka plodí na 2- a 3-letém dřevě, tak vlastně se k té plodnosti ta větvička ani pořádně nedostane a odumře. A odumírající větev na švestce je zase prostě perfektní vstupní brána pro houbové choroby. Takže co s tím můžete udělat, je vlastně kdykoliv během léta, a je to vlastně už věc nějakého brzkého letního řezu, i potom toho pozdního letního řezu, i tady toho vlastně podzimního řezu. Cokoliv na tom stromě během té sezóny přeroste 60 cm, zkraťte to o čtvrtku, o třetinku. A samozřejmě chytře, když to děláte v létě, a to nechci moc rozebírat, věnujeme se tomu podzimnímu řezu, tak vlastně čekáte ještě nějakou reakci. Že ještě ta větvička vám někam může odbočit, když to děláte brzo na začátku léta, můžete čekat třeba ještě dvě ty větve, takže můžete stříhat opupen vejš. A teď na podzim je vlastně jedno, kam to stříhnete, protože vy stejně potom na jaře půjdete ještě hloubš. Takže teď je důležitý vzít to těsně za listem. To, co vidím, nejčastější chyba řezu nebo toho střihu ovocných stromů je, že je větvička, končí listem, za kterým je připravený pupen a potom ještě centimetr až dva a potom ten řez. A tady ty čípky, to zase vysychá, zahnívá a zase šíří se vám houbové choroby do té větve dál a hloubš. Takže i teďkom v tom podzimním řezu dejte si s tím práci a stříhejte ten milimetr za posledním pupenem, půlhu 30 stupňů, ať vám to přes tu zimu nezahnije a stejně na jaře půjdete hloubš, takže když to bude tak jako 2 milimetry, tak to vůbec nevadí, ale ty čípky nenechávat je takový základ u té péče ovocné stromy a dělejte to i v tom podzimním řezu. Další řez, který vlastně teďkon v září, na podzim je potřeba udělat, tak je redukce konkurentů terminálu. To znamená vědět, že ten terminál má, že ten strom má jeden terminál, že je to ten, který vlastně nejlíp přirostlý k tomu původnímu kmenu, k tomu terminálu vlastně jako z loňska. Je tam dobře nasazený, nějaká boule, neroste prostě ze strany, nejsou nějaký praskliny, prostě ten, který je lepší, ten, který je hlavně ten, který je v ose toho stromu. Znamená, ten strom musí být pořád, když máte švestku, kterou teda řídíte vlastně, nebo kterou tvarujete do toho terminálního tvaru, to znamená ta švestka typu vřeteno, tak si vybírat ten, který je v ose a ten, který je stabilní a nebude vám pak ten strom nějak vyklánět. U toho terminálu platí to stejný. Pokud má více 60 cm, seberte mu špičku. Jenom čtvrtku třeba, ale velíst tam, ustříhnout to, aby vlastně ani na tom kmeni vám potom se nevyholoval ten strom a nevznikaly tam jenom ty trny a aby tam fakt vznikal ten plnonosný obrost, takže tam jsou ty švestky nejlepší. Takže i ten terminál, i na něj platí tohleto. Když řeším redukci konkurentů, tak to může být buď to druhý terminál, který se odstraňuje úplně, anebo klidně kosterní větve, anebo nějaká ta větev prostě nahoře, která byla teď v sezóně preferovaná, byla třeba líp na sluníčku a ten terminál vám přerostla. I na jaře, i teď na podzim je potřeba ten řez toho terminálu a těch prvních kosterních větví řešit pod tím úhlem 45 stupňů, aby ten strom do té zimy vstupoval s tím, že ví, kdo je terminál. Která větvička, po kterých se bude chtít na jaře, aby vlastně dostala dál jako kmen, takže
zase na těch stromech to uvidíme a to je taková častá chyba. Nechat si přerůst ten strom nebo ten terminál nějakou tou boční větví. Další řez, který teď na podzim potřeba udělat, je odstranění vlků. Zejména těch silných, který to znáte, vlky určitě poznáte, taky to světlý dřevo prostě vyráží někde z tlustý větve a hned to valí nahoru. Tohle je potřeba zlikvidovat, protože tady v té větvi se vytvořily pletiva, budeme říkat ty živinový, který vlastně ten strom žene ty živiny prostředkem těch větví prostě dál a dál. A když vidí, že tam má takovejhle vlk, který je silný, a vy jste ho nechali vyrůst takhle, anebo klidně takhle během toho léta, tak vlastně on začne preferovat tuhle větev a ta původní kosterní větev začíná odumírat. Takže onem rychle to vyříznout, aby ten strom věděl, kudy vlastně se chce, aby rost, aby nezakrnili prostě ty pletiva, které vedou ty živiny do té větve, kterou chcete. Když to uděláte na jaře, taky dobrý, ale už ten strom prostě do té zemi šel s tím, že si myslí, že bude růst jinudy a proto je to jeden z těch řezů, který se provádí jako na podzim. Pokud jste neudělali v létě, tak teď je ten správný čas to vyřešit. Další věc, která se řeší vlastně teď a počítám do toho řezu, i když je to vlastně, jako čištění, tak jsou různé vady kmene. Buď to mrazový pukliny, anebo je to okus zvěří a ztráta té kůry, anebo třetí případ, samozřejmě monolioza, nemoc, anebo čtvrtý případ postižení nějakým škůdcem, dřevoplen, střevlík, buklice. Těch škůdců, který vlastně napadají kůru, švestek je spousta a někdy je to malá bůlka, někdy to jsou prostě vyvrtané díry a je potřeba to s někým zkonzultovat, klidně mi ty vady stromu, pošlete nějakou fotku, já vám řeknu něco, na něco se podíváme, ta fotka není úplně kvalitní, ale díry do stromu vykousaný poznáte. Jo, někdy, no většinou to je tak, že vlastně tam naklade ty vajíčka, ta samička, tam se líhnou, tam ty larvy potom žijou a vykusují se ven a propusují to, že tam je nějaká kulatá dírka, nebo je to prostě celý vykousaný, ale když se bavíme o tom, že ten kmen je poškozený na nějaký větší ploše, tak tady doporučuju všechno vlastně jako vyřezat. Jo, co je odloupnout v rukavicích, palcema prostě a drolí se to a praská to, na to prostě vemte ostrý nůž nebo skalpel a vyřízněte to. Dostaňte se vlastně až k tomu, co nepuká, až k tomu, co je zdravý, protože za prvý velmi pravděpodobně odstraníte ty škůdce, které tam jsou, a mnohem líp ten strom tu ránu bude hojit, když bude takhle otevřená, samozřejmě zahojená, a než když tam bude nějaká stará kůra, nějaký problém. Když to vemu, že to je škůdce, tak hezky funguje prostě vápno. Vápno s vodou na kaši, když to vyčistíte, tak se to vlastně zapře. Pokud si s tím chcete ještě víc hrát, tak tu ránu můžete vypláchnout hypermanganem a s trošku větší koncentrací, než byste používali na lidi, tak říká se na špičku nože špičatýho, na ten strom je to na špičku kulatýho nože, nikde vám neřeknou dávkování. Prostě to není taková ta červená barva jako na lidi, ale už to je prostě lehce do fialova. Tím vlastně uděláte dezinfekci té rány a když to zaschne, tak to zapadláte tím vápnem, který vám vlastně za prvý zlikviduje ty škůdce, za druhý prostě nakonec, až udělá tu svoji práci, tak vlastně tady to vápno z toho vlastně jako odpadne, nebo to jaře vyloupnete a zatřete balzámem. Dá se to zatřít přímo balzámem, ale ten balzám vám tam ty škůdce tak jako zapatlá, taky je to odstraní. Jo. Takže jak si s tím chcete hrát, ale stoprocentně odstranit tu popraskanou kůru, tu nemoc nebo ty díry po těch bloukách a vyčistit a zavřít před tou zimou. Takže stoprocentně to zavírá. To jsou vlastně mrazový pukliny, jsem ještě přeskočil. Mrazový pukliny vznikají na jaře sice, ale vlastně praskají potom během toho léta. Ono se to stane tak, že na ten strom na jaře někdy v únoru svítí sluníčko z jižní strany a ohřeje se ten strom a ta míza proudí a potom v noci padne teplota na minus 15 a celý to promrzne. A když ten strom je zraněný, nebo jsou odrůdice na to jsou háklivý, nebo je to zraněný mechanicky nějakou sekačkou, nebo do toho někdo prostě dloubnul praště lopatou,
nebo jste do toho ťukli nůžkama, tak takhle vznikají ty mrazové pukliny a potom oni vlastně jako rostou a otvírají se. Takže mrazová puklina ze začátku pár let není zas takový problém, nechytají se do toho moc často ty houbové choroby, takže očistit a zatřít balzámem a nechat tak, ale vlastně ty mrazové pukliny, pokud tam jsou, tak je hojit. To je vlastně, to jsou všechny ty typy řezů. Máme tu první kapitolu za sebou, víc do toho stromu neřešte. Jediná, ještě jediný napadá, ještě u starých švestek je omlazený vlastně jako nahoru. Když se podíváte na starou švestku, která má takhle někam na stranu ten, tu větev a na tom vlastně ty kosterní, ty polokosterní větve, tak švestka prostě vysychá od spoda, nebo všechny stromy vysychají od spoda, tak teď na podzim zase můžete odstranit ty, který nemají listy, to, co prostě uschlo. Jo? To já to beru tak, že je to jako s tou monoliozou. Cokoliv dneska nemá list, tak patří ze stromu pryč, protože to dřevo vysychá a kuká a kůra se loupe a to jsou prostě skvělý místečka, kde ty spory těch houbových chorob můžou přezimovat. Takže u těch starých švestek ze spoda se meknula ten strom a tu větev a pěkně se beze zbytku vyřezat všechny větve, které jsou suchý, které nemají listy. Ještě je vlastně jako jeden řez, který bych rád zmínil, a to jsou čípky. Pokud prostě necháváte na stromu ty věšáky na nůžky prostě, nebo na ty čepice, jakýkoliv čípky někde, když to není cánův pahýl, když to prostě není to ta redukce vlastně nějaké silné větve pomocí toho pahýlu s tou první větečkou na stranu a je to jenom čípek, jenom prostě větev, ať už malá nebo velká, kouká kamkoliv. Teď na podzim, super čas to všecko odstranit a tu ránu zatřít. Že ty čípky vysychají, se na ně podíváte zblízka, on uprostřed toho dřeva vytváří hvězdičku a když to kouká vlastně jako nahoru, tak ta hvězdička, to je prostě díra do stromu a hned vám tam začne pršet na podzim a pak tam rezne ta voda, ještě se to zvětšuje a zase prostě ideální vstupní brána pro houbové choroby. A když to máte někde na kmenu nebo na nějaký kosterní větvi, tak riskujete velmi, že pak lidi říkají, je, můj strom chytil mrtvici, padlají smrtvici. Je to prostě houbová choroba, která se nechala prorůst až do té větve a prostě odešla špetka stromu. Takže všechny čípky teďkon ještě musí pryč. Když jsme u toho stříhání, ono je to dobrý dělat nůžkama, já to dělám rukama, protože člověk tam neublíží těm větvičkám kolem, ale teďkon je ten první dobrý čas odstranit všechny ty moliny, monoliové plody. Pokud na té švestce vám zůstaly nějaký švestky, prostě přihnily, přichycený vlastně k té větvičce, oni by tam zůstali až do jara. Teďkon tam jsou ještě listy většinou, takže těžko jako najdete všechny, ale odstraňovat už teď a potom do toho stromu vlezte ještě jednou v zimě, když nemá už žádný list a do poslední švestky to všechno odstraňte. Ale pokud ten strom důkladně budete prozkoumávat kvůli těm suchým větvičkám monolivým, tak najdete vlastně i tady ty přeschlý fujtajbly a je odstraníte spolu s tím. A pak tam jste ještě v týdně ještě jednou. Od toho řezu se dostaneme k tomu prostoru pod stromem, který je strašně důležitý a budou tady dvě švestky, které vlastně ztratily listy. Já předběhnu teďko, nebudu to ukazovat prakticky, asi si to umíte představit, nebo jste už takovou švestku viděli, nebo máte dokonce. Švestka je hrozně háklivá na střídavou vlhkost u kořenů. Takže pokud máme za sebou léto, kdy ten srpen někde třeba pršelo a ono moc nepršelo a červenec byl úplně suchý, a nebo byl prostě suchá celá sezóna, u námi všechny stromy, všechny zahrady a sady máme prostě v oblastech, kde téměř nepršelo, takže švestka je jeden z těch stromů, který je potřeba zalejvat. A pokud ta švestka prostě má sucho a je zvyklá prostě na vlhčí podmínky, ale to prostě bylo suchý, tak ona vzhledem k tomu, že z těch listů vlastně dochází k odpadu vody, tak ona je prostě schodí takhle předčasně. Takže ten strom neumírá. To, co pro to můžete udělat, je ten strom prostě zalejt pořádně a zalejvat ho vlastně i během zimy. Ne do mrazu, ale když tam potom máte ten teplej týden, kdy ta půda rozmrzne nebo ještě není zmrzlá, tak ji tam tu konem zase vylejte a tohle je důležitý dělat během toho léta, obzvlášť jako v těch suchých týdnech a měsících. Takže ten předčasný opad listů je
90% většinou je způsobený buď to střídavou vlhkostí, anebo úplným suchem. A dostáváme se k tomu prostoru pod tím stromem. Velmi málo stromů, nebo zahradníků, nebo sadařů, nebo zahrádkářů nemá ty záhonky kolem stromů. A ten problém, obzvlášť vlastně v těch letech, kdy je hodně sucho, tak je ten, že ta tráva pod tím stromem vám všechno tu vodu vypije, tu dešťovou, a k těm kořenům se nic nedostane. Takže jeden z těch důvodů, a řeknu si dneska několik, proč vlastně mít ty záhonky, mít ty kolečka kolem těch kmenů, je tohleto, že když ten strom zalejete, anebo prostě prší, tak ta voda se pěkně vsákne k těm kořenům a ta švestka si tu vodu využije a nevypije to prostě pejra nebo trávník nebo cokoliv. Prostě u těch stromů nic být nemá. Když tam máte jahody nebo lichořežišnici nebo cokoliv, vojtěžku na smoothies, tak to ale pořádně zalejvejte. Protože opravdu celá ta vojtěžka prostě vám vypije dvě konve vody za týden, takže je to fajn mít tady ty malý políčka, pokud si děláte vojtěžkový šťávy nebo to pak sušíte králíkům, ale úplně nejlepší je mít to prostě prázdný, mít to jako vyčištěný záhonek a skrzevat to, zapravovat hnojiva, zapravovat prostě všecko, o čem se dneska budeme povídat, ale hlavně je to prostor pro to zalejvání. A potom ta švestka bude mít lepší úrodu, lepší odolnost. Samozřejmě bavíme se dneska hlavně o té odolnosti, o té vitalitě, o té obrany schopnosti. Takže voda. Zalejvat švestku a nenechat jí mořit žízní. A když se vám tohle stane, tak víte, čím to je. Prostě měla málo vody v létě. To kypření pod tím stromem, za prvý teda je kvůli té vodě, ale za druhý je tu spousta škůdců, který vlastně přezimujou anebo mají nějaký stádium, který prostě se vám zakuklí v té půdě pod stromem. A je mu jedno, jestli tam je tráva nebo tam je hlína, ale vlastně, když tam máte ten záhonek a můžete ho kypřit, tak třeba ty larvy pilatek, který taky dneska tady máme strom, který a byl řešený pesticidem prostě, já bych začal jakoby jinak, jo? Nebo bych to převedl na ten záhonek a prostě nechat ty ptáky, ty pilatky prostě vyzobat. Jo? Vystavit vlastně tím, že ten záhon máte takhle otevřený tam, tím, že ho prokypříte občas, ty pilatky jsou v 5 maximálně 10 cm, pozor na kořeny, aby se vlastně nějakým okopáváním tam nepoškodili, je to nebezpečný, ale dá se to udělat v rukavicích, to prostě otočit a tím vlastně ty larvy těch pilatek, larvy jakýkoliv jiného, potom škodlivého hmyzu, vystavíte v levém počasí a hlavně těm predátorům. Takže tohle to jsou ty dva hlavní důvody a plus tři samozřejmě třetí zapravování, ale k té výživě se dostaneme právě teď vlastně k tomu podzimnímu přihnojení. Co se vlastně jako v Čechách moc neděje a lidi to moc nedělají, tak je agrochemický rozbor půdy. Takže málo kdo ví, jakou má půdu. Dost často se stává to, že sázíte stromy po stromech, což se vlastně dělat nesmí, obzvlášť některý po některých, ale jde o to, že potom pod tím stromem v té hlině zůstávají toxiny vlastně z celého života toho stromu a to jako úplně není dobrý a hlavně ta půda je vyžraná tím původním stromem, takže i když uděláte velkou jámu a zasypete to kompostem a hezky si to připravíte, tak máte v té půdě ty toxiny. Ale o tom teď jsem nechtěl mluvit, spíš jde o to, že málo kdo ví, kolik prostě dusíku, fosforu, draslíku, molybdenu, hořčíku, manganu, prostě železa má v hlíně, takže budu počítat s tím, že to nevíte. Jo, že tohle to je něco. A když je to tak, že když vemu, že švestka potřebuje za rok, desetiletá švestka potřebuje za rok 250 gramů dusíku, tak ona polovinu toho 100% najde pod tím stromem v té hlíně. A vy dodáváte třeba polovinu. Jo? Takže když vám říkají, že prostě potřebuje, já nevím, 25 gramů fosforu, no tak vlastně přidáváte 4 gramy fosforu. A to bylo tak, že teďkon ta podzimní potřeba je třeba ta 1/5
potřeby minerálních látek, které najdete v tabulkách, prostě na internetu. 10-15 letá švestka potřebuje tolik a tolik a teď ten podzim je tak třeba těch 20% a potom 30-40 přidáte na jaře s tím, že teď na podzim ne moc dusíku, ale teď vlastně primárně potřebujete draslík, protože zpevňujete pletiva a vlastně nechává ten strom líp přezimovat. Jo, takže dusí teď nedávejte, když tam dáte lopatku dvě kompostu, nic se vůbec nestane, ten dusík nic nepokazí, jenom prostě ho tam dávám až na jaře, ať se to během té zimy a toho předjaří nevypláchne, nepropláchne z té hlíny, takže klidně trochu teď, ale to, co je potřeba tam dát teď, tak jsou ty minerály. Takže budeme říkat, že to je 50 gramů draslíku, 4 gramy fosforu, 3 gramy vápníku a gram hořčíku. Molybden většinou na českých půdách je v přebytku, takže když už švestka má ráda a potřebuje ho květák a švestka a hlavně, ale to nemusíte řešit. Jo. To prostě toho tam máte, abych řekl, na 90% území republiky dost. Takže to řešte takhle. No a když to tak spočítám, podle obsahu těch látek popelu, tak je to zhruba půl kila popela na jednu desetiletou švestku. A máte kompletní minerální hnojivo a popel má 8% draslíku, 5% hořčíku a tak to berte tak. Desetiletý strom, půl kila popela. Ono to je dost, půl kila popela, když není jako namočený. Takže tímhletím způsobem vlastně jako přihnojit. Pozor na vysoký pH popela, ta se nedává to hodně, nedává to třeba k borůvkám, dneska to není o borůvkách, ale švestka má ráda zásaditou půdu, takže použití popela švestce prospívá. Spíš potom bych omezil použití třeba vápna, ale dostaneme se k tomu. To znamená, to máme to přihnojení, zejména minerální, dostaneme se k těm suplementům, který prostě bych švestce dával, který dávám a který vám doporučím jí dávat. Nebudu vám dneska říkat konkrétní preparát, jo? Nedělám ten product placement, když prostě si to dáte do Google, tak on vám to řekne, takže tady z toho, ta nahrávka tady toho semináře bude, zase jí zpřístupním na webu i na Facebooku, takže to můžete přehrát a ty čísla si potom obsát, ale nebudu vám říkat, od koho co kupovat, ani v případě hnojiv a suplementů, ani v případě nějaký biologický ochrany. Dostaneme si tý zálivce, protože je super něco zapravit, to je ten popel, ale vy potřebujete dostat vlastně některé látky až dolů k těm kořenům. A to, s čím mám úplně nejlepší zkušenost a moc se vlastně jako nepoužívá, tak je aloe vera. Tak jako je dobrá pro lidi na všechno vlastně, tak je dobrá i pro ten strom na všechno. Takže najděte si nějaký preparát obsah aloe vera, nebo to je jenom prostě nějaký výluh nebo nějaký ferment aloe very. Těch preparátů je spousta i v biokvalitě, takže to je to první, co byste si měli koupit. Je prostě za 500 litrovka aloe vera a máte to na celou zahradu, na celou sezónu a dejte to i muškátům, uvidíte, co to udělá. Manželka mi to bere a jediný, čemu to nedává, tak je aloe vera, protože nechci podporovat prostě ten kanibalismus, ale jinak čemukoliv to dáte, tak to prostě okamžitě ožije, okamžitě ty listy zezelenají a dá se aloe používat jak formou zálivky, tak vlastně formou postřiku na list v nějaký nižší koncentraci. To, co se začíná poslední dobou celkem jako hezky používat, zejména jako chytrý sadaři a dobrý školky nebo dobrý zahradnictví, to používají při výsadbě stromů, tak je trichoderma. Trichoderma je úžasná v tom, že vlastně vytváří symbiózu s tím stromem, je to vlastně dokonce jako parazit, ale on se neprokouší až jako do hloubky, ale proroste vlastně do té povrchové vrstvy kořenů a zároveň ale kolem nich, takže vy máte nějaký dosah kořenů a to třeba strojnásobíte dosahem té trichodermy, že to jsou vlásky na všechny strany kolem kořínků a trichoderma je úžasná v tom, že ona vlastně s těma stromama mění cukry za vodu a živiny. Takže ona si vezme prostě ten cukr od toho stromu, kterýho tam ten strom má dost a nadbytek a klidně se akorát rozdělí a vlastně si od té trichodermy vezme fosfor, to je super, protože spousta hnojiv, když to jako je šílený, tak obsahuje fosfor vlastně v takových sloučeninách, v takových molekulách, které pro ten strom nejsou okamžitě přijatelné. Budete čekat prostě nějakou dobu, než se to rozloží do takové podoby. Zatímco ta trichoderma
veme prostě ten fosfor zakomponovaný do něčeho jiného, rozbije to na malé kousky a dodá tomu stromu fosfor v té rozpustné formě, v té pro něj přijatelné formě a on má prostě ty okamžitě využitelné sloučeniny fosforu. Navíc, což je úplně ještě možná úžasnější, tak je vlastně ten antagonistický vztah trichodermie s jinýma, často přednoženýma a často patogenníma kulturama. Hubama prostě, jo. To znamená, přes ty kořeny ona má jak stimulační efekt na ten strom, i na ten kořen, i na tu nadzemní část, už taky bezva, a tu jeho vitalitu, ale zároveň ona vám likviduje ty patogenní houby pod stromem, často přemnožený, zejména v důsledku těch monokultur, jo, nebo dvojkultur, že vlastně máte tu trávu a z toho kouká ten strom a málo kdo dělá ty jedlý pralesy a několik vrstev, abyste pod tím měli tohle a tamhle a aby tam byly, aby tam byla dole jahoda a nad tím prostě rybíz a nad tím bezinka a nad tím ten vysokokmen, no, polokmen prostě. Tohle se neděje, aby tam kolem toho byly keře, které zase mají svý vlastní symbionty. Většinou to je prostě zahrada, placata a v té části, kde jsou stromy, tak jsou prostě jenom stromy. A tady v těch prostředích se právě rozjíždějí ty kolonie těch patogenních hub a trichoderma. Tady v tom je prostě úplně, úplně úžasná. Takže i ta stimulace, i to čištění té hlíny. A vy už nikdy po tom zasazením stromu se k těm kořenům nedostanete. Takže ta pomoc prostě u toho kořenového systému je vítaná a trichoderma je v tomhle to úplně úžasná. Takže doporučuju jich zase několik druhů, čím víc jich pořídíte, čím víc jich tam rozjedete, tím líp. Takže nejlepší je nějaký širší spektrum od víc výrobců. Další věc, která v té zálivce může být tady zajímavá, tak je přímo nějaký kořenový stimulátor, organický samozřejmě, nějaký rizotoniky, nějaký roztoky, který podporují kořenový systém. Za prvý ochrání a se svým způsobem zvyšují tu odolnost toho kořenu a zároveň pokud to chcete, pokud to není jabloní, která prostě šílí do výšky vysokokmen a vystrojní říze do hloubky a ona vám prostě vyrostla, každý rok vám ještě udělá půl metru, pak tam ten stimulátor nedávejte samozřejmě, protože by se vám ještě na nárost kořen a podle toho by vám příští rok narostla koruna, ale u takových těch menších čtvrtmenů, kolokmenů, který si umíte kočírovat, tak tam ten stimulátor kořenový je skvělý. Pozor na tu trichodermu, ona se umí hejbát jenom, když je 15 stupňů, takže teďkon třeba takové podmínky byly a ještě tuším, jako nějakou chvilku budou, ještě pak nějaký babí léto, když přijde a ta hlína se ohřeje, tak to dává smysl. Lepší je používat trichodermu v létě, pěkně do pařáku, a se ona má ráda přes 25 stupňů a to ta hlína většinou nemá. Takže asi, když to máte nakypřený pěkně, jak to zalejete, prostě to nahoře třeba oschne nebo umře v tom vedru, ale podstatná část trichodermy se právě, když to máte v tom záhonku, tak se vám prosákne k těm kořenům a krásně vám tam začne fungovat. Ale i teď na podzim, když je pěkný teplý týden, tak použití trichodermy je super. Další věc, která je bezva do zálivky a teďko na podzim, zase je to omezený tím teplem, je potřeba dělat v teplém počasí, taky kvasnice. Normální kvasnice a pokud prostě nechcete investovat všechny ty peníze, který jsem řekl, fakt to je nákup za 2000, co jsem vám někdo řekl. Takže když to chcete vyřešit 20 korunou, tak si koupíte velkou kosku nebo kosku kvasnic, rozjedete si tu malou kosku kvasnic z litru vody a žičku cukru, necháte to pěkně doma na lince rozbublat, v teplém dnu to máte hotový za pár hodin, když je trošku chladnější, trvá to den, ale prostě ať se to rozbublá. A ten litr potom naředíte dalšíma 3 litrama a tady ty 4 litry zálivky nalejete pod 4 stromy. Přidáte to do konve, rozlejete nebo pod 2 stromy, jak přehnojit to nemůžete. Za prvý kvasnice mrtvá je nejjednodušší dusíkatý hnojivo, nejlíp vlastně přijatelný pro ten strom a to jak zase zálivkou, tak postřikem na list ze spoda. V tom lehkým dnu, když jsou ty pohory vlastně toho listu ze spoda otevřený a umějí přijímat tady ty živiny, dostaneme se k těm postříkům ještě za chvilku, ale ta kvasnice je úžasná v tom, že ona vám okamžitě začne rozebírat ten kompost, takový urychlovač kompostu. Prostě. Takže ona vám to všechno tam rozbije, rozloží na jednoduché věci a uvolní se z toho právě. Není to jenom o umínových kyselinách a nějakých organických sloučeninách, je to i o tom, že ona vám uvolní ty minerální
látky, protože jsou někde v něčem visej a ona to prostě rozebere na kousky a tomu stromu okamžitě zpřístupní. Takže doporučuju jako první zkusit tu a ty kvasnice a zase dejte to úplně všemu, dejte to rajčatům, dejte to rybízům, dejte to prostě všemu, dejte to muškátům. Prostě to je něco, co fakt funguje, a to jak tou zálivkou, tak tím ostříkem. Další skvělá věc pro zvýšení odolnosti je i jako hnojivo a i jako, jako suplement pro obrany schopnost odolnost stromů jsou jíchy. Jíchy nebo nějaký maceráty, jícha smrdí, prostě 14 dní musí bublat a nepoužívejte kovový kýble, buď to plást nebo nějakou kameninovou, nějaký džber, ale kopřiva je skvělá prostě, potom léčivky, pampeliška prostě, přesvička jolní vám dodá spoustu křemníků, které se je potřeba pro zpevnění těch pletiv, takže přesvička je skvělá na tady ty fermenty, na tady ty výchy, přebříček, měsíček, meduníka, kostival, hermánek, libeček, cokoliv se jmenuje lékařský nebo lékařská, nebo věříte vy, že to má dobrý efekt na vaše zdraví, tak u toho stromu to je úplně stejný a navíc je to, a pozor, velmi silný hnojivo. Není to jen tak nějaká šťávička, kde ten těch 20 litrů prostě potom nalejete pod tu jabloň, chce to fakt jako dobře ředit. Když uděláte pořádnou výchu, pěkně jako hustou kaši, pěkně to chce posekat, ona potom se líp fermentuje, tak těch 10 litrů hrnec lejou do 150 litrového sudu a máte hotový hnojivo. Jo? Takže tady s tou koncentrací pracovat, pozor, nepřepálte to, je to silnější, než si lidi myslejí. A pozor na kvašení ve stavebních kýblech černých, ono to láká, protože tam nejde světlo a ono se hezky se ohřívá, ale všechny ty měkčený kýble, je to plný ftalátů, takže nepoužívat prostě kamenina nebo plastový kýbl prostě z tvrdýho plastu a toť jakoby k té zálivce a dostaneme se. Napiju se. Jsem jaká šestka. Ostříku na list. Ty listy už nejsou tak jako super, v létě to funguje líp, ale pořád, jako tam ten list je, nebo teď on ještě v září, když to uděláte, tak ten čas je skvělej. Dneska byla ráno mlha a to je bezvadný den na postřik, protože čím větší je vlhkost vzduchu, ať už přirozená nebo prostě daná tím ránem, tím dnem, a mlha je lepší než déšť, protože mlha vám nesmáčí toho hnojivo z těch listů, i když při dešti vám taky nesmáčí ze spodní strany listů, kde vám jde o tu aplikaci, ale postřik na list se dělá tady v těch vlhkých dnech, protože ty pory těch listů ze spoda jsou otevřený a tím pádem schopný přijímat takovou velikost prostě těch dobrod, který dodáte aloe vera. Zase u ní začnou prostě skvělá, fermentovaná domácí nebo koupená. Sfermentujte si jeden list aloe a máte to na celou zahradu. Jo. Není potřeba to kupovat za těch 600, jestli doma máte, tak prostě fermentujte aloe. A těm stromům to dopřejte zespoň na list. Co je skvělý na ten list, zase z těch levnějších nebo z toho domácího, z té domácí produkce je popel. Popel je z větší části rozpustný, takže potřebujeme to lopatku popela, hezkýho, čistýho, ne nějaký spálený, lakovaný ploty někde, ale z nějakého volně na zahradě, ale opravdu buď to z grilování dřevěný uhlí nebo z krbu. A tenhle popel rozmícháte prostě lopatku v kýblu, necháte to sednout, pak to přefiltrujete přes nějaký kávový filtr a máte nejlepší minerální hnojivo na postřik na list. Na zálivku taky, to není potřeba, tam ten popel prostě zapravíte, ale když vyrábíte takhle nějaký domácí postřik, tak ta jícha, aloe, popel, prostě to je to nejlepší teď, co pro ten strom můžete udělat, protože on teď vlastně všecko z těch listů větví dostává dolů do toho kmene, do té báze, do těch hlavních kosterních větví a tam to čeká na jaro, aby to potom na jaře všecko do toho stromu zase nateklo, takže čím víc si tomu stromu dodáte, a ne dusíku, ale všeho ostatního, tak pro ten strom je prostě skvělý. Takže toť ten postřik. A začneme pomalinku řešit tu ochranu proti těm chorobám. Švestka je úžasný zdroj síry, prostě to je skvělý na kůži a skvělý na růst dětí a na metabolismus a vitalitu
Takže vlastně jako dodat síře, švestce extra síru je dobrý. Ne vždycky v té půdě je, takže navíc navíc síra má skvělý účinky proti houbovým chorobám. Takže u té švestky, když to není nějaký obří strom, tak pozor, smrdí to. Jo? Sůlka prostě jako nejlepší takový minerální zdroj síry smrdí prostě jak kukavec, takže se to sousedům líbit nebude a vám taky ne, ale jedna ta varianta je natření a zálivka sírou. Zase, když máte ten záhonek okopaný, tak trošku to polit tou sírou, trošku přestříknout ten strom tou sůlkou, je vlastně jako dobrý a je to velmi dobrá redukce těch houbových zárodků, třeba právě mononeozy a třeba právě ty suché skvrnitosti, o kterých dneska taky bude řeč, jak v kůře, v těch záhybech, tak vlastně pod stromem v té půdě. Spousta tady těch potvor typu mononeóza a suchá skvrnitost, prostě houbových chorob, ty spory má nebo zůstávají přes zimu v lišejníkách. Spousta lidí říká neodstraňovat lišejníky, je to prostě místo, kde můžou bydlet predátoři, a tak jim postavte nějaký hmyzí hotel a nebo několik a nemusíte jim prostě nechávat na stromě lišejníky, ve kterých se potom drží právě tady ty houbové potvory. Jo. Takže postřih zelenou skalicí, tak jestli nemám problém, je to minerální, prostě není tam žádná chemika, co by vadila toho stromu, je to síran železnatý, takže postřik tou zelenou skalicí v místech zasažení tím lišejníkem. Na sebe tam dneska strom, který je prostě až mladý, tak lišejníku plný, takže tady bych vlastně řešil zase preventivně likvidaci těch lišejníků právě tím síraným železnatým, právě tou zelenou skalicí. Další věc, která je super na postřik, tak je chytrá houba. Nebudu vám říkat, jaký, jdete do Google chytrá houba a uvidíte dva typy, buď to na vysoušení nebo na odzelenění baráků a odčednutí vlastně likvidace plísní a tady těch fulltablů z baráků. A druhá varianta, která se vám ukáže, tak je biologická ochrana stromů proti houbovým chorobám. Takže jak ta mononeóza, tak ta suchá skvrnitost, hezky na to funguje chytrá houba, takže to doporučuji koupit a ty stromy tím stříknout, respektive stříkat vlastně jako furt, dát tomu teďko a dát tomu těsně před květem. U té švestky ten velký problém je těsně před květem, takže jak začnou půčet ty pupeny a začne se to tam prostě už nalejvat, tak to je ta doba, kdy tu chytrou houbu aplikuju po druhý a doporučuju i vám. Samozřejmě jsou tam další postřiky typu bacily, bacillus subtilis prostě třeba, nebo bacillus a další, já jsem říkal, že nebudu vyjmenovávat, ale vlastně, když dáte biologická ochrana houbový onemocnění, tak vám to tady ty bacily prostě nabídne, tak si vyberte a tam, kde je mononeóza, nebo mononeóza je prostě takový to sesychání, to zmrznutí, jako by prostě spála, to poznáte, to asi vědí všichni. Suchá skvrnitost švestek vlastně vypadá jako takový 1, 2, 3 mm hnědý tečky na listech. Ten strom je neduživej celý, má málo listů, ty listy jdou, jako nemají tu barvu, ale poznáte to, ten hlavní znak je, že ty hnědý flíčky začnou z těch listů potom vypadávat. Že vlastně říkáte, to je nějaký požír, prostě jde prokousat listy, ale přitom vlastně to začalo hnědým flekem, který pak vypadne. Takže to je houbová choroba a za mě ještě nebezpečnější, protože se vlastně jako šíří celým tím stromem a sahne všechny větve a všechny listy a tam je potřeba to řešit. Jo. To není o tom ostříhat to nemocný. Ty prostě máte nakažený celý strom, bude tady dneska na ukázku, to uvidíte ty listy tímhle způsobem nasažený. Takže chytrý houby, bacily, a pak jsou různý bacily na boj s housenkama. Dneska jsem řešil prostě housenku na jednom stromě a poslal mi pan majitel nějaký fotky a taky jsou prostě bacily na boj s housenkama. Zase prostě si dáte housenky, biologická ochrana a mrkněte na bacily, prostě hezky se s tím pracuje, je to vlastně jako hned vyřešený a nemusíte používat žádnou chemii ani na tady ty věci, jako je monilie nebo housenky nebo cokoliv jiného. Existuje keř kvasia a tady ta vlastně kůra, nebo štěpka, ne kůra, ale štěpka z toho stromu má v sobě účinnou látku kvasin, taky bezvadně funguje prostě. Takže mrkněte na ty biologické preparáty, dává určitě smysl.
si to pořídit a v rámci té prevence to těm stromům dopřát. Nemusíte pořád všecko, nemusíte letos prostě šup a tady vápno a tady síra a tady bacily, ale vyberte si prostě tak nějak pocitově, jak ten strom je zasažený, jak do toho chce investovat, jak prostě efektivní to podle toho popisu toho produktu prostě je na internetu, vyberte si a něco z toho použijte, obzvlášť pokud máte ty děravý listy hnědý, tam doporučuju tak jako s tím začít hned a nenechat to ani na tom stromě přezimovat a řešit to teď a ještě potom před tím květem a pak ještě první jedno. Co další a takový moje oblíbený, tak jsou predátoři a samozřejmě, když jsme u těch bacilů a tak potom ty paraziti, jo, to znamená, nebo predátoři a paraziti. Predátoři, už jsem to zmínil, hemezí hotely prostě, co nejpestřejší, nejde o to koupit někde na e-shopu za 250 Kč nějakýma 4 sektorama, taky to je super, že vždycky tam jsou ty vyvrtané válečky pro ty včely samotářky, které jsou na té zahradě mnohem efektivnější než roj včel, mít prostě na zahradě jednu včelu samotářku, která vám takhle nakládá do těch děr po hřebíkách nebo vypadlých suků a pak to zalepí prostě to svoje mládě na třech, čtyřech místech, tak takováhle malá rodinka vám udělá víc práci než roj včel u souseda, jo. To oni nemají takový ty, neumějí si lepit na nohy ten pil, takže kolem sebe dělají strašně nepořádek, jak tam lítají a opilují pak strašně efektivně, takže mizí hotely a nejenom teda pro tady ty včely samotářky, ale aby tam prostě byly šičky, aby tam byl rákos, aby tam byla nějaká podrcená, hodně pomačkaná slána, ale tam byly vysušený piliny, aby to bylo zajímavé i pro slunečka srmitečná, aby to bylo zajímavé i pro parazitický hemis. Zase je spousta osiček, který vám udělají dobrou práci. A když jsme u toho hmyzu, tak není vosa jako vosa. Podívejte se, co jakože vosa útočná a že to není jediná vosa, která existuje. Že jsou vosy, které vám prostě s tou zahradou můžou pomoct a někde vám vydají žehadlo. Jo. Takže ten hmyz, ty hmyzí hotely, podporovat ten hmyz a nechat si ho na té zahradě přezimovat, znamená, že na něm bude od jara pracovat. Takže zase skvělý čas teďkon na ty hmyzí hotely. Nebo škvořiště prostě. Vemete starý květináč, vemete starou rukavici, do té rukavice chytnete kus slámy, zavážete provázkem, ten provázek protáhnete květináčem, tam dáte prostě uzel nebo klacík a tohle dáte někam takhle do stínu, pod keř prostě, nebo různě na stromy kolem záhonu, kolem těch stromů a podporovat škvory je taky prýma. Jo. Mít na zahradě škvory a slunečka sedmitečná, to je prostě úžasný, jo. To je něco, co vám tam zlikviduje prostě 10 000 mšic a dalších zvířátek, co tam nechcete, prostě hmyzáků. A když jsme u těch parazitů, tak taky hezky fungujou parazitické hlístice. Tak je teď takový poslední čas, ten teplej den prostě, půda víc než 15 stupňů Celsia a jestli teda něco doporučuju, tak hledat hlístice, které fungují na pelatky, obaleče a dřepčíky. Zase těch druhů těch hlístice víc, ale vás by asi u té švesky mělo zajímat tohleto obaleč švesková, prostě dřepčík, klasika, prostě likvidace všeho na zahradě. Pilatka prostě to je švestka její doména prostě. Takže na tady to se zaměřit, pokud byste šli cestou těch parazitických hlístic, tak zaměřit se takhle vlastně jako celý. To jakoby z té teorie, bylo to hodně, kolik máme 21.50, tak už jsem to přetáhl, nevadí, přetáhneme trošku i ten seminář, ale docela se mi to povedlo naskládat do těch 50 minut. Mám tady vlastně ještě před fotkama dva konkrétní dotazy, které přišly. Jeden dotaz je, mám 10 let starou švestku, kterou nikdo nestříhal a je vysoká 7 metrů. Takováhle švestka vyžaduje řez, dost radikální řez, a ten řez je ale vlastně jako dost jednoduchý. Takováhle švestka vypadá jako jedle, prostě jako jehličná. Jo? Je to prostě takhle, tenhle ten tvar nahoru, pokud má jeden terminál, teda pokud tam není ještě nějaký rozdvojení nebo tak, ale to řešení je řez, kde vlastně kdekoliv se do toho stromu podívám, hledám hezkou větev, která je co nejvýkonnější ven, buď to sama, anebo nějakou polokosterní větví.
ořežu ji tak, aby byla co nejplacatější vůči tomu kmenu a potom musím nechat prostě 50 centiáků nad ní a 50 centiáků pod ní místo, minimálně u toho kmene. A pak, aby se mi malinko prostě rozjela od sebe, anebo 70 cm, pokud vlastně jdou souběžně. A tímhle způsobem ten strom proříznout. Pozor, tohle je přesně ten případ, kdy je dobrý použít cánův řez, takže neříznete do toho stromu 50x až vlastně ke kůře, ale hledáte vždycky tu první odbočku. Tímto větev prostě zpomalíte, on to nakonec jako bude plodonosný, něco z toho vyroste, ale nezvlčí vám to a tý švestce neublížíte. Takže tady ty hluboký řezy nebo tady ty prostě plošný řezy na tý švestce vždycky a vždycky tam ta možnost je na tom pahajlu první odbočka a zatím to říznout a zase zamáznout. Takže to je první krok a druhý krok je, když je 7-metrová, tak vlastně v jednu chvíli v té švestce najdu tři větve, které vlastně jako vytvářejí takovou hezkou jako kotlovitou korunu, jdou těma třema směrama od sebe, vytváří ten kotlík a tam já to vlastně jako seříznu. A vytvořím ten pyramidální klín do té švestky, protože švestka takhle hustá obzvlášť, vysychá na té severní straně, kam jde sluníčko. Neplodí tam, vysychá tam, je to ošklivý prostě, ale jen co uděláte do té vysoké švestky, tady ten pyramidální klín nahoře, tady ten řez, zaprvé ji snížíte o 2, o 3 metry, prostě jak potřebujete. Nedělal bych to najednou, tady ty dva řezy, prostě vyčistit a ještě sundat terminál, dělal bych to na 2x, jednou teďko na podzim a potom na jaře, anebo třeba příští podzim. Důležitější pro mě je to prosvětlení té koruny, to dělal první, aby vlastně tam šlo světlo, aby se zakládaly květové puky na příští rok a rozplodila se pořádně a v dalším roce bych udělal odstranění toho terminálu tím pyramidálním klínem, tímhletím řezem vlastně dekapitací, odstranit tu špici, odstranit ten vršek. Druhá otázka, která přišla, je ostříhat všechny vlky nebo některý nechat. To je dobrá otázka, protože švestka, jak už jsem říkal, vlastně starý větve nacházíte ze spoda, pak jsou ty plodné větve a pak jsou vlastně jako ty vlky, ale vy, když ji ostříháte, takhle, všechny vlky z kmene musí pryč. Všechny vlky, které začínají na prvních 3/4 metru té větve, musí pryč. Ale u švestky, která je starší 15, 18 let, už se začínají ty větve vlastně jakoby sklánět, pod těma úrodama všema se ohejbají. A ta švestka hledá a brospoň vám udělá tohle, vystřelí vám tu větvičku takhle nahoře v tom oblouku. Ale švestka prostě pustí ten vlk, a někdy časem po 20 cm, nebo po půl metru vám udělá nějakou odbočku a když se vlastně sehne ta stará větev, tak tady ten vlk vlastně jako nahradí a roste hezkým směrem. Takže já když vidím už švestky starší 15, 17, 20 let, že už se taky ohýbá a že někde prostě nahoře v tom ohybu mi prostě vystřelil nějaký vlk, tak já se tam na podzim nechám bez stříhnutí a na jaře ho stříhnu na čtvrtý pupen, ve smyslu třetí, jakoby ven, takhle mám ten kmen, takhle mám tu větev, takhle je ten vlk, tak já najdu pupen, který vlastně ukazuje, který kouká směrem ven z toho stromu a stříhnu to o jeden vejš, čímž vlastně ten toho blázna, co roste nahoru, převedu do toho prvního pupenu, ten prostě dovnitř do stromu a ten druhý se mi vykloní, já pak tohle odstraním, on zase to ohne nahoru a já prostě v létě, hned v červnu, začátkem léta, když prostě má těch 50 cm, do něj znova říznu, klidně znova zase opupen vejš, abych zase vytáhl tenhle nahoru a tenhle ten si sklonil. A do toho potom říznu příští jaro ještě jednou, ale už jakoby ne ve smyslu sklonit větev, ale najdu si dva pupeny, kterými tam prostě vytvoří rozdvojku. No a v tuto chvíli mám připravenou na té ohejbající se větvičku připravenou na to, abych já vlastně to tady uříz. Omladil to takhle prostě extrémně až k tomu vlku, takhle to ta švestka měla namyšlený, jo? Že vlastně tudy se omladí, tohle se pak ohne, tohle se pak vykloní a ona si tam najde nějakou cestu za sluncem, že je chytrá, tak prostě ten hlavní výhon nějaký pošle takhle směrem ven a já jí v tom jenom pomůžu, jenom to urychlím a na těch starých větvích já si ten vlk nechám pro tady ten případ a pracuju s ním takhle 2 roky, 3 roky, než vlastně potom. A odstraňuju postupně ty suchý větve, zkracuju to a když mám tady to připravený, tak to uříznu až u toho a mám vlastně novou větev a je na 10 let klid prostě s nějakým omazováním. Takže vlky všechny pryč, kromě tady těch případů, kdy je to vlk, který je proto
pro to omlazení vhodný. Tak, podíváme se na ty fotky. Přišel čas. Já vám to nasdílím. Kdybyste nevěděli, tak mi řekněte, že nevidíte, ale měli byste vidět první švestku. A to je švestka, s kterou nemám vůbec žádný problém. To je prostě super. Je tam pár větviček, které vyrostly přes těch 50 cm a ty bych prostě o čtvrtku zakrátil. Ale je tam jeden terminál směrem nahoru, je to hezky otevřený strom, bylo do ní stříhnuto, sice tady třeba má trošku delší větev, já jsem ještě ukazovátko, ať vidíte přesně kam ukazuju. Jo, tu jsou tečky, to nechci. Já chci tohleto. Tohle třeba je dost dlouhý. Měl možná dřív, nebudem to jako někoho řešit, jo, rozetý mlíko, ale mělo dojít k nějakému řezu výchovnému, kde by se rezalo na vnitřní pupen právě a malinko by se sklonily ty větve, ale není to žádný problém, protože pod tou úrodou ta švestka ty větve stejně ohne a nakonec bude všechno trošku jinak. Nejsem si jistý u tady té fotky, jestli to, co vlastně tady mám ještě k tomu, další dvě, já tam když nevidím to dřevo, že to jsou asi dva různý stromy, nevím, jestli tady majitelka tady těch stromů, jestli přišla. Asi ne, ale budeme to brát jako dva různý stromy, protože já tady u toho stromu vidím takhle dlouhou větev, vyšší než terminál a u té první fotky to nevidím. Takže tady s tím stromem není potřeba dělat vůbec nic, až na ten záhonek dole, jak jsem říkal, nebudu to opakovat, ale prostě využít, začít pracovat s tím, že to je dole okopaný a že tomu můžete dopřát vlastně všechno možný. A na jaře potom výběr zetorostů tady z toho po tom jarním řezu, který tady nastal, tady nechat si ty směrem ven, tohle to vyříznout a to, co jde ven, tak zakrátit. To je věc jarního řezu a dokonce si myslím, že nahoře tady ten terminál je vzhledem k tomu, že to, co má přes 50 cm, je zejména tady nahoře v té horní koruně, tak bych teďkon tady ještě v tom září odcvakal prostě o tu čtvrtku všecko tady v té horní korunce, všecko, co má přes těch 50 cm a tím si vlastně vyčistil nahoře a zajistil si, ta švestka tam má jeden jediný terminál, ví, který to je, do toho bude na jaře investovat tu hlavní energii a to, co já si tady zkrátím o ten kousek, tak pak na jaře stejně půjdu ještě hloubš a budu se zase otvírat na vnější pupen nebo jako o jeden vejš, ten dvoufázový sektorový řez, jak se to jmenuje odborně, já pořád říkám o pupen vejš, ale přitom se to jmenuje úplně jinak. Takže to je věc potom toho jara a teďko není s tím potřeba dělat vlastně jako vůbec nic. Dobrý den, můžu. Dobrý den. Tak je to jeden strom, obě fotky. Já jsem psala do chatu, ale tak jenom... To znamená tady odsáď, když to vemete, tak tady tomu není jako pořád něco vytknout. Vezmeme to dál. Tady potom tu výtku mám a to je... Já si tady musím uklidit to, co nevidíte. Já tu mám ty ovládací panely, tak teď na to vidím. Je to... Ten strom pořádně neví, co je terminál. Asi to tuší, ale přijde mi, že to je tady ten... Ale tady ta větvička, ať už jde odkudkoliv, tak je prostě vyšší než ten terminál. Prostě vybrat, tady došlo k nějakému silnému řezu. Vidím tady jako rozdvojení, což tohle je jedna silná, co vede nahoru, tohle je druhá silná, co vede nahoru. A ještě tady je něco, možná to je tady stý, co vede nahoru. Takže si prostě vyberte a já bych to viděl, jak jsem říkal na začátku, která je líp přirostlá k tomu hlavnímu kmenu. Mhm. Technicky bych vzal tady tu a tyhle ty ostatní prostě zkrátit. Teďko jenom zkrátit a výběr z nich udělat až na jaře. Žádná zbytečná rána na hloubky teďko, no? To je věc potom toho jarního řezu. Teď jde o to, aby ten strom do té zemi šel s tím vědomím, která větvička, která větev je ten hlavní terminál a ty ostatní prostě, aby byly 45 stupňů. A to platí i pro tady ty. Tady došlo k nějaké... A tohle to má 70 cm. To jste měla
v létě prostě tady zkrátit, už tady někde, a získat vyklonění takhle směrem ven, vy to uděláte na jaře. Na jaře řízete až sem, takhle o půlku, na vnitřní pupen, no, pupen to bude na jaře, abyste tu honbu za sluncem převedla na nějaký ten o jeden vejš, a ten druhý se vám pak vykloní a potom vštěpujete ještě jednou a tím si prostě ten strom otevřete. On je krásně otevřený. Jo, on prostě asi hezky plodil, jo, nemá opravdu problém. Měl by problém do budoucna s tím, že má dva terminály, protože škvestka jako ráda puká, má hodně křehký dřevo a když potom za 7-10 let by obě ty větve nahoře, pokud jsou dvě, možná tři, byly prostě moc silný, tak by mohly puknout. A nebo to ukončete, pokud nechcete růst na terminálu, využijte toho, že máte dvě a možná i tři, já se podívám, že z třetího, ale to vidíte, ten prut, ta je ta, která prostě si myslí, že je kmen, ještě se na křivu. Ta je potřeba právě se říznout. Vy tady máte možnost ukončit růst toho stromu, tady vlastně končí ten tlustý kmen, tam byl nějaký řez, tady potom nahoře menší a vy můžete, jak jsem říkal, o té snižování té 7-metrové švestky, vy tohle to můžete udělat teď, v tuhle tu chvíli. Vytvořit nahoře vlastně jako kotlovitou korunu. Budete mít dole ten jeden kotlík, budete mít třeba 70 cm nad tím, tady nějakou jako druhou korunu, tady bude prostě 70 čísel. Mm-hmm. Potom tady nahoře vytvoříte třetí, no a tím ten strom ukončíte. Pokud chcete velkou švestku, tak prostě tahněte nahoru tím jedním. Pokud chcete přístupnou švestku, i ta kotlovitá koruna horní může být dalších 1,5 metru do výšky. Tak si... já myslím, že to by asi stačilo, ono zase ta zahrada není tak velká, no. Já si myslím, šel bych tudy, šel bych klidně, jakoby, pokud to má být švestka, která je jako přístupná, tak ji nahoře rovnou začít budovat ten kotlík. Pozor na to, aby ten kotlík neměl vlastně jako dvě větve z jednoho místa. To je přesně to praskání. Měla by to jedna, o kousek níž druhá, o kousek níž třetí. Prostě to je stabilní, to vydrží, ale zase dát si pozor, ta první bude ta preferovaná. Jo? Takže proto je to dobrý, že to je nízký, jestli tam z těch štafličí dostanete a tu švestku řezat prostě čtyřikrát do roka. To znamená v předjaří, když ta švestka bude v plném květu nebo na jaře, tak uděláte jeden řez. O ten pupen veš, aby to šlo nahoru prostě ten blázinec a ty druhý šly prostě takhle. Potom do toho vlítnete ve chvíli, kdy ty druhý začnou mít prostě ten svůj tvar a směr a ty první odstraníte. Převedete sílu té větvičky do toho jednoho, který prostě vede ven a ten, když bude mít 50 cm, tak ho znova říznete. Buď to už jenom na vnější, když ten náklon bude 45 stupňů, anebo když zase bude blbnout nahoru nebo nějaká z nich, tak zase tím dvoufázovým sektorovým řezem prostě si tu jednu pošlete tam a druhou skloníte. A ta vaše snaha je z toho kotlíku nahoře, trojitýho, to poslat jako nahoru, ale vlastně začít to vyklápět a ona se začne ohejbat. A když se vám pak nějakou velkou úrodou ohne prostě hodně, tak vám nahoře udělá ty omlazovací vlky, o kterých jsem mluvil, u toho, jestli vlky všecky, nebo jenom některý. A vy si tam pak nahoře, pěkně v dosahu, prostě ve 3 metrech, můžete vytyplat takovýhle omlazovací vlk, který pak za 3 roky použijete jako tu novou horní 3-4 korunku těch 3-3,5 metrech a budete mít vlastně krásně 3 patratý švestky, bude pěkně přístupná pro sluníčko, pro vítr, což je zásadní pro tu švestku, a nahoře budete mít přístupnou korunu. Takže nemusí se snižovat pyramidálním řezem, můžete si to naplánovat. To bych asi doporučil takhle, pokud ta švestka má být nízká a přístupná. Tady na té fotce je jedna věc, kterou byla vidět zvenku. Máte tady, je to výmladek, anebo je to nějaká vaše... Je to výmladek. Pej s ním. No vím, já jsem čekala na seminář, než to začnu řešit. Jo, všechno pěkně najednou jde o to, že vlastně ty aleje kolem silnic jsou plný špendlíků, jakože špendlíků, ale oni to byly ty švestky dřív, jo, akorát ten strom, ta švestka, nebo ta původní genetika je preferovaná od toho stromu, takže pokud ty výmladky tam takhle necháte, tak vlastně ten strom začne sám brumírat a rád prostě přesouvat energii tam vlastně jako dolů, takže důležitý je odhrábnout to kolem toho stromu
a říznout to, nechat to den otevřený, tu ránu zatřít tou směsí balzámu a balakrylu, nebo nějaký, já jsem product placement, vodouředitelný barvy na dětský postýlky, dětský hračky, a až to zaschne, tak přihrnout. A zase dobrý je ten záhonek, protože ono vám tam na jaře vyjede ten první lupínek, znova to tam začne obrážet, vy to musíte prostě odhrábnout a ve chvíli, kdy ten výmladek je takovejhle, prostě má 3-4 lupínky a špičku a není ještě dole dřevnatej a vy ho ustříhnete, tady ty výmladky nevylupovat jako vlky na stromě, protože pod zemí je tam vlhko, mohla by tam tak pěkně ostrý nůžky nebo prostě řezák. A tady v tom mládí těch 3-4-5 lupínků, když ho odstraníte, tak on už tam prostě nevyroste, nebo ne z tohohle toho místa. Takže když necháte ten výmladek takhle přerůst, tak si zakládáte na další a další výmladky. Prostě. Takže odhrábnout, zlikvidovat a myslet na to příštím jaře a létě, že cokoliv tam vyrazí, tak musíte zlikvidovat v takovéhle velikosti a už to nebude obrovně dál. Dobrá, děkuju, děkuju. A tohle tam je té, která je tady, kdybyste ji teď nechala, tak ten strom do jara si začne myslet, že tohle je nový kmen. A přeroste vám to, ten hlavní terminál. Takže proto... Já jsem právě na jaře začínala se 3 špičkami. A já jsem jí začala teprve jako tak nějak, já jsem nějak z začátku pokazala vesměs všechny ovocný stromy a teď to napravuju. Tohle je krásný strom a lečka vám ho jako může a bude závidět. Prostě je pěkný, on se vám otevře pod tou úrodou. Důležitý je, abyste zachovala na tu jednu stranu prostě těch třeba 60 cm prostě mezi těma větvema, aby do celého toho vnitřku až ke kmeni mohlo procházet slunce a potom prostě věnovat se letním řezům, prosvětlovací řez letní, aby tam šlo sluníčko, aby vám zakládala, protože pak má pravidelnou plodnost a co je ve stínu, tam švestka neplodí, co je na sluníčku, tam plodí každý rok. Takže to bylo dělat teďko, pokračování, jak jsem říkal, na jaře, a létě potom prosvětlovací řezy a výběr trostů a jejich zkracování v 60 cm a ta švestka bude úplně ukázková. Perfektní, moc krát děkuju. Prosím. Děkuju. Tak, další švestka, kterou tady máme. Bude jenom 6 stromů, tak to dneska. Jich není asi 30, co bylo minule. Tohle to je paráda. Zase máme tady jeden strom, tuším. Já tady mám... Ještě se podívám na poznámky k těm stromům. Tadyhle to jsou fotky bez poznámek. Takže, co tomu chybí od spoda, jo? Je kolečko prostě. Říkali jsme si důvody, obzvlášť prostě na těch zahradách. Ten problém je ta sekačka prostě. Tady není ani ten drn té trávy kolem toho, takže sekačka najíždí až ke stromu. Čili já bych nekecal, jo, protože já tam přesto vidím nějaký tady... Ne, není tam. Jo, dojíždí se sekačkou až ke kmeni prostě. Tady může, podíváme se schválně, děláme takovou vizitu, že ta fotka je velká. Já jsem se tam popravdě ještě sám nekoukal. Vidíte, to jsou zranění od sekačky. Tohle toho. Pukliny prostě, tady kdo ví, co je tady to, jestli to je stín. Takže... Jenom můžete nás dílet, my ho nevidíme. Já si tady vyprávím sám pro sebe. Já to odtáhnu, a to vidíte od začátku. Hezká švestka. Vyvýšený záhory, mám to rád takhle, to je pěkná zahrada, pěkná džungle, tak jako v našem stylu, akorát prostě ten problém je, není tady to kolečko kolem toho kmene, tady to vypadá na puklinu způsobenou mechanickým úderem, poškozením, tady to černý, nevím co je, takže 100% první věc, kolečko kolem toho stromu a dát si tam prostě lesní jahody. A ta lesní jahoda je půdopokryvná, nějaká měsíční, pěkná, dobrá, bude na sluníčku, bude tam skvělá úroda. A co přenoste do trávy, to se prostě vyseká sekačkou a v případě nějaký ty vodinky se vyplejou z toho trávníku, ale tak to kolečko tady chybí, aby to nenutilo majitele zajíždět až k tomu stromu. Tohle tuším je taky výmladek, měl být pryč, tak to je druhá věc. A potom vlastně v tom kmeni není žádný zásadní problém v tvaru té koruny, je tady víc těch kosterních větví,
než bych nechal já, ale to je jediný problém, jestli vám jako bude husí zbylo do toho stromu. Ale jinak prostě ty větvičky mají, tady je prostě 70 cm, tady je prostě taky mezera. Chtělo to letní prosvětlovací řez, ale co to chce hlavně, je to stejný, jak ta švestka předtím. Tohleto, ten strom si bude myslet, že tohleto je kmen. A je mu úplně jedno, že tohleto roste přímo nahoru. Bude si myslet, že to je tady. A tohle bude preferovaný a ten strom poroste na křivo. Takže první věc, to ne, na jaře 45 stupňů, jako je věc toho jara. Teď je důležitý zakrátit všechno, protože všechno to, nic z toho nemělo letní řez, nebo jestli tak hodně brzkej, a udělalo to 70 cm letorosty, jo, přídůstky potom, a všechno prostě o třetinu zkrátit. A nahoře, tady v tom místě toho terminálu a tady těch posledních třech větví, to zkrátit jako při jarním řezu, prostě 45 stupňů. Aby bylo jasný, že terminál je to nejvyšší pro ten strom a on se tak bude prostě přes tu zimu usínat a na jaře se tak bude budit. Jo. Takže já se podívám ještě na další fotky, co tu máme tady k tomu stromu, ještě druhá tady byla. Tady to je prostě vidět taky. Jo, dlouhý větve, nestříhaný. Takže tady, kdyby býval proběh letní řez, tak to mohlo být vykloněný a zpevněný. A na jaře bych šel tak, že bych šel na teď třeba třetinka pryč těch větví a na jaře ještě polovina těch nových přírůstků. Až sem bych šel prostě. Abych to vytáhl prostě ven, ale hlavně, abych zpevnil tady ty větve. Protože ta švestka má před sebou ještě 10 let bez stárnutí, jakoby bez ohejbání, bez omlazování, ale ona prostě jednou bude mít skvělou úrodu a ohne se prostě celá a bude to zohejbaný strom. Takže tady s tím už se nic dělat úplně nedá, to prostě se zpevní u toho stromu, takový problém není, ale tady v tom místě, metr od toho kmene, je to přesně to kritické místo, kde potom ty větve se ohejbají. Takže bych obětoval ten letošní přírůstek, nechal bych tam prostě takhle nebo takhle z toho letošního, říznul to prostě na vnější nebo o jeden vejš a tím se vlastně zaprvý ten strom otevře, mám otevřený hezky, tam není problém, že není otevřený, ale není pevný. Ohejbal by se do budoucna. Takže rozhodně teďkon všechno zakrátit o čtvrtku, v tomhle případě prostě o třetinu. Nahoře musí být jasno, kdo je terminál a na jaře potom jít ještě hloubš z toho důvodu zpevnění toho stromu. Jinak moc hezký strom. No, je to, stačilo udělat jeden letní řez a byl by úplně ukázkový. Tak, teď přijde šestiletá švestka. Jo, zajímavý strom. 4 roky čekala na přesazení u kmene velkého ořechu, známýho. Nemá jasný terminál, větve měla pouze jednu stranu, jasně šla za sluncem, a vám to pak nazdílím. Loni po přesazení na nové stanoviště se moc nepohnula, letos jí značné přírůstky, 2 plody. Snažím se větve vyvazovat, nevím, jestli se mám snažit o jeden terminál, jak řezat a hnojit. Tak nevím, jsme si řekli. A já vám tady ukážu ty fotky, tady ty speciální podbořechové švestky, která se dostala konečně na sluníčko. Tak, to je ona. Tak, nějaký řez tam proběh, nějaký zakrácení, podíváme se technicky. Jak to bylo řízlý správně za listem, to vypadá, že se to udělalo, že ten řez, tady, vidíte tady to, to je to přesně to typický prostě. Musí se to stříhnout, a teď to chce opravný řez. Zkrátit hned za tím listem, jinak tenhle ten čípek prostě zahnije a na jaře stejně se musí hloubš, je to dost hluboký řez podzimní, že na jaře se ještě musí prostě jakoby kvůli právě těm zahnívajícím koncům jít ještě prostě o jeden, o dva listy níž, který se bude stříhat potom tady na jaře, tak ta reakce bude velká, ale na to se pan majitel neptal prostě, ptal se na to zejména, co s tím terminálem. A to je líp vidět na tady té fotce. Takže ze spoda to jde hezky rovně, tady je dozadu jedna větvička, tohle jde nahoru, s tý potom tady máme nějaký odbočky, a tohle je ta strana, kam ona táhla prostě
za sluncem vytvořila tohleto. Díváme se na další fotku ještě. Vyvázaný len, jasně závaží, tohle je dobrý, prostě tím se dá ten strom hezky tvarovat. No já mám pocit, že to vyvazujete, aby to jako nemělo terminál. Aby to byla kotlovitá koruna, což mi dává docela smysl. Tady může dojít k nějakému prasknutí, tak si hlídat tohleto, aby tady nevznikala prostě čára a puklina, když tak prostě tyhle ty větve za pár let stáhnout k sobě prostě popruhem, obzvlášť v roce jako vysoký plodnosti, až by obalená švestkama za pár let, tak ale to vyřeší prostě pořádný popruh, nemusí prasknout švestka. Tahle ta větvička technicky dole by tu být neměla, nenechávám nic pod tou hlavní korunou, ale u stromu, který je takový jako patvar, který si vlastně jako rozposlujem, tak mi tam nevadí. Je tady nějaká mezera mezi tímhle a tímhle, takže tam klidně může být, rozhodně jako neříkám uříznout, prostě ten tvar se dělá podle sebe, je to spousta, je to prostě kilo švestek tady, jo, příští rok klidně, přes příští dvě, takže nechat být. Ale mám takový pocit, že tady není vyvázáno nebo vystříhnuto tak, aby tam někde vznik terminál. Tohle, co jde nahoru, to jsou ty větve, které jsou tuším tady na té první fotce nebo druhé fotce takhle jako do strany, že to je vlastně tohle, na co tady koukáme. A to je vlastně odbočka z téhletý, jestli se nepletu. Takže dělat z toho terminál nedává smysl. Takže já bych šel tady u toho stromu cestou kotlovitý koruny, ale souměrný. Snažit se o to, aby prostě ten strom na všechny strany byl vyvážený. A pokud jedna ta větev ulítává někam prostě jako vejš a víc a silnější dole, což je tady tak tráša za sluncem, tak bych ji prostě redukoval tím cánovým řezem, dokud ta druhá větev ji prostě nedožene. Tady to ohajbáte na druhou stranu, takže i tady z té větve, která šla za sluncem, tak se vlastně tudy vyvažuje ven, což je chytrý, protože prostě vyvažujete strom. A to je teď jako ten cíl těch dalších řezů a dalšího ohajbání a vyvazování, aby prostě ten strom na všechny tři strany byl stejně těžký, stejně vysoký. Všechny řezy dělat v jedné výšce. A on ten řez na ten dvoufázový sektorový, ten řez okupen vejš, nejenom, že vlastně umí líp stahnout tu druhou větvičku jako do strany, ale zároveň, když se to nechá díl prorůst, ne na 50, ale třeba na 70, jo, 80 cm, tak jak a pak ho odstraníte, tak tím tu větvičku jako velmi oslabíte. Pak tu druhou zakrátíte a ty druhý zakrátíte potom jako trošku vejš. To je takový letní přístup k tomu, jak dosáhnout převedení té váhy nebo zvětšení koruny na tu slabou stranu. Ten jarní způsob, teď bych nic neřešil. Teď je potřeba zakrátit všecko, co má 50 cm plus o dva lupeny a už teď na podzim nic s tou švestkou. Ale na jaře je to tak, že když čím hlubší jarní řez, tím silnější reakce. Ale zároveň, když to možná vypadá trochu, jako vylučuje, ale když na jaře mám vedle sebe tři větvičky a jedna je slabá, dvě jsou jako palec a jedna jako malíček. A já ty dvě silný zkrátím, zastřihnu na vnitřní pupen, který pak odstraním, tím to vlastně jako zpomalím, oslabím a pracuju s těma ven. A tu druhou, tu třetí tenkou na jaře, já nechám podstatně delší při tom řezu. Tak vlastně každý ten pupen, respektive za pár týdnů, každý ten list na té větvi funguje jako pomocný čerpadlo. Prostě táhne tu mízu prostě líp. A když na těch dvou si nechám čtyři listy a na tady tý třetí si nechám 10, tak vlastně na začátku příští sezóny zjistíte, že máte tři úplně stejné větve. Tohle je vlastně způsob, jak zesílit
větvičku. Prostě ji na jaře necháte delší než všechny ostatní. Neřežete ji tím dvoufázovým, neřežete ji pupen vejš. Říznete ji jenom na vnější pupen, tak, aby vám nezasch. A pošlete tam zase silný prut a po té sezóně máte vyrovnání. No. Takže takhle by šel já kotlovitá koruna s redukcí prostě té strany, která je ta, co byla pod tím ořechem k tomu slunci. Ohnutí tady je bezva, navíc to je větev, která je ta horní, takže bude podporovanější, tohle to je prostě to silnější, tohle bude to slabší. Takže klidně na tady té větvi, jak jsem říkal, nechat to delší, ten řez províst až někde prostě, jestli to je tahle, jakože asi jo, tak ho províst až prostě někde tady a ty konkurenční jakoby na druhou stranu říznou až někde prostě tady. A tím se tady ta obrovsky zesílí a ten cíl je jediný, prostě rovnováha, stabilní strom na všechny strany. Ten základ je dobrý, takže teďko jediný tohle všechno zacvaknout. Já tady nevidím, podívám se na fotku, jestli tam kolik těch větvů zacvaklí, tady problém není, tak to jsem se spletl, pardon. Co tady má 50, to bylo střižený, tahle jediná, možná sebrat špičku a tahle ta 50 ani nemá, ale klidně prostě, já se podívám, jestli je tam, jestli byla zkrácená, asi taky byla, takže to je udělané dobře. Tak to, tady to s tím stromu je to dobře vyřešený na to, že to prostě bylo ve stínu a že by to byl křivej strom, tak podle mě jako hezký, elegantní řešení, ale už bych se nesnažil o tu kotlovitou kolí. Tak, další fotky, jedna švestka je letošní jarní, druhá švestka tady v té sadě fotek je desetiletá, tak já vám to se otevřu a nadílejím. Tak, tohle je ta švestička na jaře sázená. Se podívám, jestli tam k ní patří ještě nějaká druhá. Ne, tohle to je ta minulá fotka. Nejde. Tak. Tahle ta švestička, já se musím trochu dole uklidit, protože to nevidím takhle. Dole je to pořádku, záhonek je bezvá, výmladky tam nejsou, to oko je tam přichycený dobře, vždycky koukám tady, jestli tady vzniká nějaká puklina v tomto místě, vypadá to, že to je zdravý, a potom teda směr nahoru. Vyvázaný to je dobře, než mrdlá se ten strom prostě od tu roxoru, to je prýma. A teď tvar toho stromu bude štílý vřeteno. Tady vlastně byla na jaře střižená. Udělala ten terminál nahoru. Nevidíme ho. Já se podívám, jestli teda ho vidíme v dalších fotkách. Tohle je asi ona. Vlastně vidíme terminál a tohle už je ta starší švestka. Takže vrátíme tady k těm dvou fotkám. Tadle je možná taková názornější. Tady bych hned udělal zastřižení posledních 3-4 listů. Aby tady v tom místě, kde chceme prostě mít za 2 roky ovoce, tak aby tu nebyly pichlavý trny, ale byly tam plodonoše. Takže všecko, co udělal přes 50, což je 1, 2, určitě 3, tak zakrátit. Ten vršek zakrácený byl, takže ten strom tady byl střižený, takže on ví, že tohle je terminál. A ten terminál, já nevím, jak je velký, ale pokud nebyl střižený, tak zase mu sebrat tu špičku, aby tady to nebylo samý trn. Tady chcete mít prostě to super ovoce, takže pokud nebyl střižený terminál, tak ho lehce zkrátit. Tvar toho stromu prostě vřeteno. Nechal bych ho tak, asi to tak bylo i myšlený. Jedno jediný úřetená, nemůžou ty větvičky jít takhle blízko, takhle jedním směrem. Takže buď to vyvázat,
jsem bych ještě zatlouk takhle před ten strom jednou tu roxoru a k tý bych vyvázal jednou tady z těch dvou větviček, třeba tady tu, protože vzadu tady větvička je, tady dole větvička je a tady vlastně dopředu chybí. To jsou dvě možnosti, buď to na to jít prostě jako majitel té švestky předtím a pohrát si s tím vyvazováním a ten strom vlastně už nechat vstoupit do zimy s tím, že ten tvar bude vytažený nějakým tím provázkem, a nebo to udělat normálně jako posadařsku a říct teda, že tady ta větvička míří víc takhle směrem k nám a tahle větvička víc jako do strany a tím pádem na jaře udělat potom řez tady v případě týhletý větve prostě na tenhle list, za tady tím listem, tam už bude jenom pupen, který vlastně povede tu větvičku, to vidíte, vy to vidíte takhle, dozadu prostě k tomu plotu a tady bych řezal nad tady tím listem, který vlastně mi to vytáhne takhle ke mně. No, nemám problém u velkých stromů prostě nemít 70, ale 50 nebo 40, když to potom pošlete každý vlastně jiným směrem. Takže je to buď to vyvázat a na jaře to stříknout klidně jakoby trochu dál, anebo to nechat tak a na jaře to stříhnout na ty pupeny, aby se to od sebe těch 45 stupňů nebo 30 tím jarním řezem a dalších 20 prostě nebo jakýmkoliv dalším letním nebo následujícím jarním řezem jako vychýlilo vlastně od té jedné větve. Takže tady dopředu na tom stromě nic nevede. Tady dole, tady je slabá, stejně nic nebude. Tady je do strany a sem směrem k nám z té švestky vlastně jako nic neroste. Až tady a to je taky do strany. Takže tomu stromu chybí, chybí ta přední větev. Další věc, která by tady mohla proběhnout na jaře, tenhle ten terminál, který tady vyrost po tady tom řezu, tak je jako palec, jo, obrovsky silnej. A dá se očekávat, ten strom je rovnej, takže je jedno vlastně, na který pupen se ten řez provede. Ale tady podle mě nevidíme ještě dalších půl metru toho, toho terminálu, pokud nebylo spolu tady s tím zakrácené. A ať už to je nebo není zakrácený, tak pokud na jaře by se udělala řez někde tady v té vejšce, a podle toho samozřejmě 45 stupňů by se řízla i tady ta druhá větev, aby ten strom si namyslel, že to bude jako vykmen. Tak ta reakce po tady tom jarním řezu bude obrovská a způsobí vám 4 větvičky. No a teďko, když se na to podíváte a na jaře taky uvidíte, tak si prostě najdete 3 pupeny, které vedou perfektně do třech stran, tak třeba tenhle dozadu, tenhle ten dopředu a tenhle ten takhle do strany. A já to stříhnu ještě o jeden vejš, asi bude z druhé strany, tady to je úplně asi, který tomu patří, je to taky rozmázdý, nevím. A já si udělám tohleto. Za tím prvním listem si pošlu nahoru nový terminál, stejně silný jako tohleto. A tady si vytvořím 3 větve, který budu brát jako základ té budoucí koruny. A ať už se mi povede nebo nepovede tady dole z toho něco udělat, tak ty silné větve budou tady nahoře. Buď tady těm se to povede a bude to takhle od spoda, od země prostě vřeteno, ale tady nevím, kde je sever a jih, tady možná bude trochu stín, za Břečtenem možná bude trochu stín, takže bych čekal stejně nakonec, že ty silné větve, hlavně ty plodné větve, se vytvořejí tady nahoře až potom v tom světle. A když potom ty 4 větve, jeden nahoru terminál a 3 k tomu pěkně do všech třech stran, což se tady krásně vyrobí, protože směr teďkom toho řapíku, toho listu ukazuje směr té budoucí větve, tak si vytvořím tu korunu tady a klidně potom můžu příštím roce zbytek toho stromu nemilosrdně oholit a založit si tady vlastně začátek toho stromu vejš. A nebo to nechám tak, jak to je, a švestce to nevadí. Prostě ten tvar toho břetena je pro švestku přirozený. Ukončovat ten strom tady nahoře tou trojitou kotolitou korunou nedává smysl, protože pak by to všechno se zakrnělo. Nechal bych to ještě růst nahoru a případně tu vejšku potom snížit někde vejš, rozhodně jako na sluníčku, protože tady kolem tohoto stínu asi, ale může být jich takhle směrem za náma a
a ta švestka je si na sluníčku, jo, nevím, ale rozhodně bych začal pracovat s tím, že si vytvořím perfektní tři větve na tři strany tady, abych měl v budoucnu možnost si vybrat, jestli tohle je budoucí základ koruny, tý hlavní, a nebo tady dole. Ale vzhledem k tomu, že mám tady 50-60 cm, tak i ty spodní věce mají velkou šanci. Je to asi malá zahrádka, málo prostoru, možná to je nějaká švestka, asi sloupovitá úplně nebude. Moc místa nemá. A tím spíš, že nemá moc místa, tak bych pak tu plodnost přesunul až vlastně na ten plot. Pak záleží, co soused na to, jestli prostě za plotem je soused, tak ta švestka je hodně blízko plotu. Ale tak to tady k té švestce možností je spousta. Ale rozhodně, teď zakrátit o pár listů, všecko, co je dlouhý, jako se udělá nahoře, udělat i dole, a rozhodně na jaře pěkně rohoubky tady fiknout, tak aby ten první byl ten první a ty další tři šly perfektně těma třema směrama. No, ty číslo tady 5. Zdílím. Není to úplně žádná sláva kvalita fotek. Tohle to je nějaká předjarní nebo zimní fotka. Ta švestka vypadá hezky. Trochu mám problém, tohle to je pravděpodobně lepidlo prostě proti mravencům, stříkání lepidla na kůru, to je prostě první krok k zabití té švestky, protože tady začne právě a tady vápnem se snažíte, aby ta švestka prostě díl spala a nepraskala na jaře a lepidlo nastříkání přímo na kmen si koledujete o to, aby to přesně tady v tom lepidle popraskalo, pokud to je lepidlo na ovocní stromy, na zastavení vlastně jako ťapání těch mravenců nahoru na strom. Podíváme se na ty zelené fotky, jak to vypadá na kotlovitou korunou, pěkný strom, prostě super, nebyl tady zkrácený, a tady mám krásná odbočka sem, takže předjaří potom srazit tuhle tu nahoře, nechat tu ven, mezera mezi stromama, tady, kde mám možnost tou odbočkou jít ven, tak těch dvojákách si prostě vybrat ten lepší sklon, ta švestka je moc hezky založená, jenomže jestli se nepletou, tak to je přesně ten strom s tou, přesně takhle vypadá, suchá skvrnitost u švestek. Hnědý fleky, který nakonec skončí tím tou děurou. Takže úplně typický. Tohle, to je prostě suchá skvrnitost. Když se podívám takhle blíž, tak tohle je přesně, to jsou ty lišejníky. Kdyby jich odstranil z toho stromu tím sírám železnatým a začal pracovat velmi intenzivně a velmi rychle s imunizací toho stromu. A všechno, co jsem dneska ráno říkal o tom, jaký jsou možnosti, tak prostě aplikovat úplně všechno. Ten strom je k záchraně a rozhodně zvyšovat imunitu na jedné straně a na druhé straně. Je to adept na chytrou houbu. Je to adept prostě na síru. Je to adept na všechno prostě, jo, na minerály. Všecko, co jsem začátkem tady toho první půlce toho semináře říkal, tak tahle švestka potřebuje tohle to všechno dostat, protože tohle je prostě... A to, jak jsem říkal, monelioza vám napadne jednu větvičku, jo. Ale tedy suchá skvrnitost vám veme celý strom. Oni říkají chemii, samozřejmě, zkrátit ty větve, ono to je v těch listech. Všichni, půlka článků o švestce říká, nechte listy spadat na zem, my tam to zetlí, to se vracejí ty živiny zpátky do hlíny. Vůbec. Ani jeden list nesmí zůstat pod tím stromem. Všecko se to musí prostě vyhrabat. A vzhledem k tomu, že ta kůra je vlastně plná těch lišejníků, tak se toho zbavit. Očistit, ono to opadá samo a vlastně hned tam nasadit tu chytrou houbu, ještě využít i kon toho léta nebo kon toho babího léta, co přijde, a hned nechat prostě tu chytrou houbu likvidovat ty spory, ty houby. A na jaře
houbový onemocnění, monolioza, tady ta skvrnitost suchá, se šíří prostě začátkem toho, ale začne to kvíst první kvítek, první teplej déšť, prostě první za zahájení toho jara, znova tam prostě poslat tu chytrou houbu a zredukovat to. Ten strom je k záchraně, ale řekl bych, že zvýšení imunity tady u toho stromu prostě nestačí. Ale jinak ten strom, krásný tvár, tady prostě je, to je zase nechalo se dopředu, smělo tady dojít nějakýmu řezu, tohle to je strašně dlouhý. Ale vzhledem k tomu, že ta švestka má nastavený celkem hezký systém toho vlastního omlazení, až dojde na to ohejbání toho dřeva, tak pak jenom si prostě nevystříhat ty všechny vlky, ale připlat si tam potom za těch 12-10 let to omlazení a rozhodně jako má šanci přežít, ale je to potřeba něco udělat. Úplně vyčištění, tady to pod tím, žádná větvička, prostě nic. I z toho jarního řezu ty větvičky rovnou do kýble a rovnou na oheň, nebo rovnou do popelnice, nebo pryč z toho pozemku a v případě biologické ochrany, prostě biologická ochrana, suchá skvrnitost švestek a podívat se, jaký jsou možnosti a tím způsobem to udělat. Tak, tyhle fotky, co přijdou, čačanská lepotica, celkově jako odolný stromy, mají problém, že se lámou, co prostě má v sobě čačanskou lepotici rodnou, tak prostě při plný plodnosti a velkým větru prostě ty větve se rádi lámou, takže u ní je důležitější než u jiných švestek to jarní zakracování těch větví o třetinu, prostě zpevňovat to, nenechat ty metrový pruty osypaný ovocem, omlazovat to dřevo, najít nějakou bočku ven a přitahovat prostě ty větve dolů, aby se to nepolámalo. Hodně se pere s mšicem a pilatkou, no tak to jsou prostě hemizí hotel na mšice bezvadně funguje B-komplex, prostě nemají to rádi, je toxický pro většinu mšic, je to, nevadí mi to, že to stříkám na sebe, že mi to padá do vlasů, prostě, že tím aerosolem procházím, je to prostě jenom B-komplex. 5 tablet na litr vody jsou potahovaný, tak rozmačknout prostě mezi dvěma žícema, rozmíchat, udělat ten oranžový vonavý džus, prostě B-komplexový a potom rozředit do litru a 5 tablet na litr, vzít ty mšice, je to kontaktní, musíte trefit každou mšici, udělat to 3x, 4x po sobě a uvidíte, že ten stejkající B-komplex udělá krásnou zelenou trávu prostě kolem toho záhonku, protože i ten B-komplex je pro ty rostliny zajímavý, ale hlavně zabije to mšice, prostě potřebujete predátory a potřebujete zastavit pohyb mravenců nahoru na strom, takže podíváme se, jak je ta matka kůra, většinou to dělám, takže omotám kolem stromu roubovací pásku s přesahem prostě a do prostředka toho v tenký vrstvě napatlám lepidlo na ovocný stromy. Když potom je vedro v červenci, v červnu, tak to lepidlo velký se stejká a stejně se tou chemii zasáhne ten kmínek, jo? Takže důležitý tenká vrstva, pěkně to rozetřít prostě a mšice vám normálně požerou první 3-4 listy a ta větvička tím proroste, aniž by se ohnula. Až ten mravenec tu mšici vlastně sní farmaří a přenáší na ty růstové vrcholy a to pak je problém. Takže zastavit mravence a na pilatku jsem toho říkal v první půlce taky jako spoustu, takže zabojovat s pilatkou biologicky prostě jde. Už vám to půjde, mám ještě poznámky, ještě vám tu švestku za chvilku pustím. Nádherně kvetla, ustříkala pilatku, to by šlo udělat jako jinak než chemii. Nevyhnula se nám morlioza, tak to je teď prostě hned nastoupit na ty mrtvý větvičky, taky jsem to říkal. A plody byly moc nahuštěný a pak už to jelo, no jasně, no. Prostě i u těch švestek je důležitá ta probírka a v půlce léta, když to není na pozemku, kde bydlím, ale kam jezdíme na chalupu, na chatu, prostě na to koukat. A co je nemocný, to prostě z toho stromu sundát a jdem se podívat na tady tu sadu fotek. Je to vlastně poslední sada. Ještě jsem to začne rozdílet, tak vám to tady ukážu. A tohle to je to ono. Takže jestli to je fotka z teď, no tak má problém samozřejmě, ten to jsem říkal. Nezalejvaný strom, větší záhonek, tráva tomu vypije všechnu vodu, takže větší strom, víc zalejvat,
Díváme se, co tu máme dál. Tohle je prostě taková strašně malá fotka a já teď úplně nevím. Jo. Mám takový pocit, že tady ta větvička je sažená monoliózou a že prorostla do toho kmene. Taky to může být mrazová puklina, taky to může být nějaký prostě nějaký brouk. Tohle je potřeba vyčistit, vyřezat, odstříhnout tady tu větev, co z toho kouká tady ven, pokud je nebo byla nemocná. A je to ten adept na to vyčištění, na ten hypermangán prostě, na to vápno. Následně, až se to vyloupne, tak nebo místo vápna tam rovnou dát prostě ten balzám, ale hojit to, sledovat to, ale vyřezat to. Musel bych, psal jsem si o lepší fotku tady tu, když taky si tu stá, nebo potom uvidíte ten záznam, nafojte mi tady tu část stromu prostě v lepší kvalitě, včetně tady té větvičky vedle, já se vám to podívám, co tam vlastně, jestli tam, teď tady úplně nevidím díry po nějakým škůdci, ale pošlete mi to, na tady tu ránu se podíváme později, ale rozhodně je to prostě rána v jedných z těch hlavních větví a mohla by stát život, takže tohle to chce vyřešit, minimálně prostě vyřezat a vyčistit. A jestli ten strom má problém s moliozou, tak tím spíš. Ten strom je hezký, je řezaný, je krásně vidět, jak se s tím pracuje, takhle směrem ven, prostě jak to je stříhaný po půl, po tři čtvrtě metru, pravidelně, průběžně, nejsou tam trny, ale vidím tam vlastně všude ty plodonoše. To je prostě hezký, musím tady ukazovátko. Tady to všecko, když se nestříhá, tak by byly prostě pichlavý trny. Teďkon to všecko, tady to malý na tom, to jsou všecko prostě plodonoše. Trn tam nevidím vlastně jako jediný, takže... A je to vidět i vlastně v tom tvaru těch větví, jak je to hezky řízený. Jediný, co teď je potřeba udělat, to, co vlítlo přes těch 50 cm, tak to za nějakým pupenem, ať se vám ten na to nechytne, prostě ještě s nějakým teplým podzimním deštěm nebo mlhou, ta monolioza, tohle prostě zkrátit, aby ty plodonoše byly dál, prostě aby tam nevznikaly ty trny a na jaře zase jít o kousek hloub, zase skláně to umíte dostat řezem, takže není co vytknout. Podpořit jí všem prostě, nebo si vybrat z té sady, kterou jsem doporučil, to, co vám prostě se líbí nejvíc a ta hlavní rada zalejvat prostě během léta. Není zalejvaná, tak schodila listy a teď je problém s tím, že nevíte, co je bez listů a teda monolioza a co je bez listů, že to je jenom schozený. Ale ono to vlastně jako poznáte, se sám podívat a říct si, já jsem třeba lepší detail, ale je ta větvička zdravá, jsou to pupeny připravené na příští rok, nebo je to nějaký poprskaný, orezlý, prostě vyschlý, zůstává mi ta kůra v ruce, pak by to patřilo ve stromu, ale to teď bohužel prostě se nedá poznat, když ty listy ztratila a ani ta fotka není tak kvalitní, abych to prostě viděl nějak zblízka. U té monoliózy je to lepší než u té suché skvrnitosti. Je potom květu té švestky dochází vlastně k vadnutí těch větviček tak jako od konce, jo, že to nezačne na celém stromě prostě hned a když se do toho nastoupí hned vlastně s tím květem a každá ta větvička, která vypadá, že vadne, jako by neměla vodu, tak hned se prostě musí nezávisle na tom, kolik má na sobě květů nebo jak má jako nasazeno, jestli to je nějaká, kterou si chcete dostat do nějaký výšky s ostatníma ve stejný úrovni, těma kost, prostě jak to má monolózu, tak to musí pryč a musí to pryč z toho stromu hned. No, člověk těžko pozná mrazem spálený květ od monolózou spálený květ, to se pozná až časem, až na tom prvním místečku, co se začne ohejbat, takže tohle je ten signál. Jen co se vám někde ohne list, stříhněte to o jeden až dva listy ještě hloubš, aby to nemělo šanci prorůst a podpořte ten strom a zase, jestli je to hodně háklivý strom a hodně problém s moliozou, chytrá houba, těch řešení dneska vlastně na tu, jak na tu prevenci, tak na podporu vitality, obrany schopnosti toho stromu, tak na to vlastně konkrétní řešení týhletý nemoci jsem vám řekl několik, takže stačí si vybrat
a věřím, že si s tím poradíte. Ten strom vypadá hezky. A ta jedna rána, to prostě mi pošlete fotku a podíváme se na to, na to větší, pěkně zblízka. Tak, teď všechny fotky, které jsem měl dneska pro vás dispozici, takže pokud máte otázky, teď je ten správný čas a z mé strany ta část teoretická i praktická je u konce a pojďte do mě, pokud máte nějaký konkrétní švestkový dotazy. Pan Novotný se hlásí, můžete teď mluvit rovnou, děkuju. Hezký večer, děkuju. Není to úplně švestkový dotaz, spíš technický dotaz, protože jsem bohužel nestihl začátek. Tuším, bude tenhle záznam třeba na YouTube, aby se dal zpátky přehrát? Bude vlastně všude, bude jak na webu, na stránce semináře, tam jak se umístíte minulej, tam dám i tenhle ten, bude na YouTube kanálu a dám ho i na Facebook, takže každý sleduje něco, takže na všech třech místech bude. Musím ho se stříhat, minule jsem doufal, jak to udělám do druhého dne, trvalo to 10 dní, než jsem se dostal k tomu střihu toho 3-hodinového videa, dneska to má 2 hodiny, takže já to moc přikrášlovat nebudu, stříhnu ten začátek, takže si myslím, že po víkendu to budete mít na internetu. Výborně, děkuji moc. Prosím. Ještě někdo nějaké dotazy? Majitelé i nemajitelé těch švestek, co tady byly? Tak jestli ne, tak děkuju za pozornost. Vydrželi jste vlastně všichni tady se mnou až do konce. Spousta lidí přišla právě takhle v průběhu toho semináře. Pouštěl jsem mi po 3/4 hodině pár lidí dovnitř, takže záznam bude a díky za pozornost. Mějte se krásně a držte se tady toho návodu. A popravdě omezil jsem to na švestky, ale většina toho, co jsem tu dneska povídal, tak platí pro všechny stromy. Co možná řeknu úplně na závěr, neplatí to pro meruňky, jo. Pro meruňky platí jediný. Odstraňte z těch stromů všechno, co dneska nemá listy. Prostě. Ten boj s tou mlnojelou začíná teď na podzim, ale už žádný zkracování, žádný nic, prostě do meruňky nesahajte. Dva jediný případy jsou možný a to je větvička bez listů, co má mlnojelou, čípek, někde nějaký kolík, který kouká z toho stromu a nemá tam bejt a potom případně nějaký zranění, prasklá větev prostě, ale neplatí, tohle to neplatí pro meruňku ani pro broskvoň, to je prostě švestkový. Ale ta podpora, všecko z té první části, kromě řezu, je aplikovatelný na houbový onemocnění, meruněk, prostě broskvoní. Já neříkám, že tím vyřešíte kadeřavost, ale když se podíváte na kadeřavost, biologická ochrana, taky najdete prostě preparáty. A popravdě viděl jsem spoustu broskvoní a nevidím žádný rozdíl mezi těma, který jsou stříkaný a který jsou nestříkaný. Ale vidím veliký rozdíl mezi stromama, který dostávají tedy tu celostní podporu a který nedostávají. Takže držím palce a ať máte zdravý stromy a super úrodu a mějte se krásně a naschranou.